očekávejte krále! U příležitosti nedožitých stých narozenin herce Martina Růžka vydává Radioservis audioknihu Král Lír. Došlo to až sem, tož necháme to tak. Vychutnejte si skvostné výkony českých hereckých hvězd v nahrávce z roku 1989. A ty tu sedíš, kážeš a jen řveš. William Shakespeare, Král Lír. Na CD i v MP3 k dostání v e-shopu radiotheka.cz.